Švach se už obléká do civilu. Tak Jardo, jaké byly letošní hudecké dny tady v Brestavě? Jak to ty vidíš? Výborné. Včera jsi byl jako divák, dneska jsi byl jako účinkující. Program se mě líbil. Představám byl trošku takový profesorský. Olšava byla víc lidovější. Dneska jsem uspokojil hlavně s tím, že jsme naplnili teda kulturách na tady plno a byl tu skutečně dneska kvalitní program. A příští rok bude ještě kvalitnější? Příští rok to nevím, no podle toho, co se seženou, tak si zamuzíte zase za program, no. Takže když tě pozvu, dojde si zaspívat. Určitě, kam do velké myslíš? No, tady, dobré stavě, a chodíš tady pravidelně zpívat? Pravidelně? Jo, celkem pravidelně. Pravidelně. Já, my jsme vlastně byli zakladatelé těchto hudeckých dnů v Břeclavám, takže já myslím, jsem začal hned týma prvníma a pak tak různě, no. Tak, děkuju, vítaj. Ahoj. Ahoj.